Berta tady posla s paní mámou. Paní máma, co mě dáš to je? Čím jde tam viděcný? Jo, tak je. Krásně ozdobený, holka, no, ty to ale tam máš bouraný, hele. Horda. Jaký je věko? Ona musím zepnout, ani tebe to nemáš? 2 hodiny čekala. Co víš, jak to taky vzbují, ne? Dobrou chuť vám přeju. Jo, děkujeme. Že jste asi někam na kebab. No, já nevím, záleží na vás. Záleží na oslavikyni, ne? Když Žanet, jo. Dele, ukažte. Ne, taky ne. Žanet to má taky dobré poskládání. Co to za taník? Znáte to slovo? Dobrý, ne? To měla minule. Minule mi to chutnalo výklad.